Dámy a pánové, zahájili bychom první blok jednání naší konference. Oproti původně plánovaným 4 příspěvkům budou 3, což poskytne luxusní čas na prezentaci a i následnou diskuzi. Tak, já bych teda předal slovo prvním vystupujícím, autorům prvního příspěvku, Ondřej Dadejkovi a Štěpánovi Kubalíkovi z Pražské katedry estetiky. Jejich příspěvek se jmenuje Prostředky zbavené funkce. Několik poznámek k divným nástrojům Alvy Noého. Tak, prosím. Dobrý den, já bych nejdříve chtěl poděkovat organizátorům za pozvání a za možnost sejít se v těchto prostorech, které jsou skutečně více než důstojné našeho setkání. A nyní tedy k našemu příspěvku. Jednou z pozoruhodných událostí nekonečného příběhu definice umění se v posledních letech stala kniha amerického filozofa Alvy Noého nazvaná Divné nástroje, umění a lidská přirozenost. Tato kniha byla vydaná v roce 2015. Noého kniha předkládá původní robustní definici umění. Podle Noého jsou umělecká díla a vždy byla divnými nástroji, to znamená činnostmi a výtvory, které zaujímají k běžným nástrojům, technologiím nebo vzorcům jednání zvláštní postavení. A zvláštní proto, že jeho účelem je vzdorovat negativním, umrtvujícím důsledkům aplikace technologií běžných. Ten pojem technologie používá Noé ve velmi širokém slova smyslu. Rozumím sdílené vzorce jednání, uspořádávající a ovládající vztahy jak mezi lidmi, tak i mezi člověkem a přírodou. Každá skutečně funkční technologie se pak z povahy věci stává součástí nás samých, naší druhé přirozenosti. Umění je tedy podle Noého divnou technologií, protože nám umožňuje uvědomit si či nahlédnout způsoby, jimiž nás naše praxe, techniky a technologie organizují. Je základním způsobem, jak porozumět našemu vlastnímu sebeutváření a tudíž je i předpokladem možné změny tohoto sebeutváření. V takto obecném nárysu působí Noého návrh velmi slibně, přičemž v něm nelze nezahlédnout motivy jak z pragmatistických teorií umění, tak například z ruského formalismu. Podívejme se tedy na vypracování této teorie blíže. Noé na začátku 4. ústřední kapitoly celé knihy formuluje základní tezi své úvahy o podstatě umění následujícím způsobem. Naše životy, říká Noé, jsou strukturovány tím, jak jsme uspořádáni osvojenými navyklými činnostmi. Umění je praxí mající za účel přivést tuto uspořádanost do středu naší pozornosti. Tím, že tak umění činí, zároveň mění povahu našeho uspořádání. Uspořádání tedy ovládá jednu ze dvou úrovní naší zkušenosti. Tuto úroveň, základní úroveň, tvoří organizovaná činnost, rutině vykonávaná aktivita, habituálně osvojená dovednost. Definujícím prvkem činnosti této první úrovně je, že se jedná o bazální, nereflektované či dokonce mimovolní módy úspěšných vzorců našich interakcí s okolním světem. Jde o věci, jež činíme od přirozenosti či druhé přirozenosti, tvrdí Noé. Přičemž druhou úroveň pak tvoří umění a filozofie, podle Noého. Teprve na této druhé úrovni se stává povaha uspořádání, která se uplatňuje na první úrovni viditelnou a je předmětem zkoumání. Noé ovšem nechápe tuto druhou úroveň jako úroveň prosté reflexe, jako odrazu toho, co se děje na úrovni první. Umění a filozofie sice představují praxe zkoumání způsobu, kterými se uspořádáváme, nicméně je nezbytné ztratit ze zřetele, nabádá nás Noé, že tyto aktivity druhého řádu přímo vyrůstají z úrovně první. Teď si můžeme klást otázku, co je impulzem k tomuto růstu, proč vůbec existují aktivity, které překračují činnosti úrovně první, ty, které se osvědčily, ty, které nám slouží.
Základní důvod nachází Noé v dewijovském duchu, v momentech krize, konfliktu, ve chvíli, kdy naše zaběhnuté, uspořádané životní trajektorie se jdou na cestě. Pro popis tohoto klíčového momentu emergence druhé úrovně z první používá Noé analogii, nebo spíše metaforu, s vytvářením map. Noé nás upozorňuje, že mapy nevytváříme jen tak bezúčelně, pro pouhou zábavu, nýbrž v reakci na autentickou potřebu. Bez map bychom se ztratili. Úkol vytvářet reprezentace uspořádání určitého území má svůj původ v reálné potřebě či pociťované úzkosti, říká Noé. A analogicky k tomu, naše aktivity první úrovně vytvářejí, strukturují krajinu našich životů, tím vytváří uspořádaný terén, který existuje v podobě habituálně ustavených sítí interakcí, založených na osvojení si fungujících způsobů jednání, tedy technologií. Skrze technologie udržujeme vyrovnané vztahy s naším okolím. Stejně jako ve skutečné a nám známé krajině, lze jistě i v takto široce chápaném prostředí sejít z cesty, zabloudit, ztratit orientaci. Ať už se nacházíme ve městě, v lese, v mnohapatrové budově nebo ve složité síti sociálních vztahů, cítíme v takových případech úzkost a potřebu co nejdříve se znovu zorientovat, k čemuž nepochybně různé verze map slouží. Potřebujeme na těchto zjednodušených obrazech mnohoznačného terénu najít onen obvykle červeně označený bod, zde stojíte, abychom si připomněli nebo zjistili, kde se nachází vše ostatní. Podobně jako s vytvářením map by tomu podle Noého mělo být i s filozofií a uměním. Filozofie a umění se věnujeme proto, abychom se v té či oné oblasti našich životů dokázali nalézt, píše Noé. Umění a filozofie jsou organizující a reorganizující praxe mající za účel odhalit smysl způsobů, jimiž jsme organizováni, a existují jako výsledek autentické a podstatné potřeby. Takové pojetí vztahu zkušenosti s uměním na jedné straně a běžné, všední či prakticky zaměřené zkušenosti na straně druhé vyvolává následující otázku. Přesně v jakém smyslu se můžeme ztratit a opět nalézt v krajině naší praxe? Přesněji řečeno, na jakou nedostatečnost narážíme v této podle Noého jednoznačně negativní situaci? Vzhledem k tomu, co Noé krajinou naší praxe míní, že míní tedy osvojené navyklé způsoby jednání, tak by se mělo jednat o moment selhání při uplatnění doposud spolehlivě fungujícího zvyku. Uvažme tedy následující příklad. Zavřený vchod do metra, který jsem zvyklý každý den používat, mě přinutí vstoupit do podzemí jiným vchodem. Během cesty eskalátorem na nástupiště ovšem na tuto změnu zapomenu a v okamžiku, kdy vstoupím na nástupiště, tak nastoupím, jak jsem zvyklý, do vozu, který přijíždí po mé levé ruce. Až po několika stanicích si ale uvědomím, že jsem se vydal opačným směrem, než jsem původně chtěl. Neprodleně se rozezlen na svou nepozornost přebíhám do vozu, který jede opačným směrem, a zjišťuji teprve, o kolik stanic jsem vlastně přejel a jak pozdě přijdu tam, kde jsem již měl být. Ztratil jsem se a to, co potřebuji, je zjistit jméno stanice, na níž se nacházím, a poté se zorientovat na mapě umístěné v každém vozu. V takovýchto okamžicích krize, kdy přestávají korelovat má očekávání a mé automaticky uplatňované schopnosti s podmínkami, za kterých jich užívám, kdy výkon navyklé činnosti kolabuje, tehdy je skutečně žádoucí získat ztracený směr. Povšimněme si však jednoho zarážícího důsledku. Pomáhá nám takový způsob ztráty a znovu nalezení nás samých v porozumění tomu, jak nás námi vytvořené technologie organizují. Pomáhá nám takovýto způsob ztráty a znovu nalezení jakkoliv vidět více, či dokonce jinak, jak opakovaně ve své knize tvrdí Noé. Z výše uvedeného příkladu vyplývá, že samotná krize obrací naši pozornost k hledání příčin selhání a možnosti jeho nápravy. Takovou činnost skutečně lze v jistém smyslu a rozsahu chápat jako akt sebereflexe. Nicméně mapu či návod hledáme proto, abychom skrze ně v prvé řadě znovu obnovili spolehlivou orientaci
v mechanismu technologií, jejichž jsme součástí. Usilujeme o jejich opětovný neproblematický chod, nikoli o jejich pochopení, natož proměnu. Ztratíme-li ve městě orientaci, snažíme se ji obvykle co nejdříve znovu nalézt. Chápeme se mapy, dnes spíše zapínáme navigaci a necháváme se vést, snažíme se opět dostat do stopy, v níž mapu už nebudeme potřebovat. Celý proces může občas vést k uvědomění si nových skutečností, říkám si, tudy je to možná kratší, objevil jsem novou cestu, nebo nevěděl jsem, že na tomto místě také staví tramvaj. To ale pravděpodobně není ten druh kognitivního zisku, který by Noé rád přisoudil umění a který odlišuje praktiky druhého řádu od činností řádu prvního. Zpravidla je tomu přece tak, že jakmile mapa jako specifická technologie splní svůj účel, kdy zjistíme, jak dál, naskočí opět základní bezděčné mody našeho uspořádání. Mapu pak odkládáme a dále se pohybujeme v našich vyjetých stopách. Na způsobu našeho vidění se tedy nic zásadního nemění. Nevidíme více, natož jinak. A používáme-li vyšší stádium kartografické technologie v podobě mobilních aplikací a navigací, pak už nevidíme z prostředí, v němž se pohybujeme vůbec nic, neboť soustředně sledujeme pouze pohybující se bod na obrazovce našeho telefonu. Přesto se domníváme, že Noého příměr mezi kartografií a uměním užitečný je, nikoli však proto, že nám naznačuje, co umění je, nýbrž proto, že nám ukazuje, co umění není. Mají-li umělecká díla, jak si podle mnohých svých vyjádření přeje Noé, zachytávat nás samé ve chvílích uskutečňování našich vědomých životů, ve chvílích, kdy se svět stává centrem našeho percepčního vědomí, musí umění dělat pravý opak toho, co činí technologie, jako jsou mapy. Ty nás totiž za účelem snadnějšího pohybu v tomto světě od skutečné přítomnosti v něm spíše odvracejí. Problematičnost analogie s mapami se projevuje ovšem i v jiném ohledu. Na vícero místech své knihy Noé hovoří o zvláštní funkci nástrojů vytržených z běžného kontextu jejich použití. Takové artefakty se na jedné straně stávají tímto vytržením pouhými věcmi, píše Noé, přestávají být nástroji. Zároveň je však toto vytržení z jejich běžného kontextu činí podivnými, což obnažuje způsoby a textury jejich zapletení do sítí vztahů, které začaly být pokládány za samozřejmé. Umělecká díla jsou podle Noého podivnými nástroji, nesamozřejmým náčiním. Vytváříme tyto podivné nástroje, říká Noé, proto, abychom zkoumali sami sebe. Vzhledem k tomuto vcelku jednoznačnému vyjádření a vzhledem k samotnému názvu celé Noého knihy, který zní divné nástroje, je zřejmé, že umění je definováno skrze schopnost upoutat pozornost na samu konstituci organizovaných činností. Je definováno skrze schopnost učinit nesamozřejmým cosi, co se díky svému úspěšnému fungování samozřejmým už stalo. Má-li ovšem umění fungovat analogicky k mapám, jak se snaží sugerovat analogie s mapami, pak není něco v pořádku. Pokud se ocitneme v problematické situaci, pokud se ztratíme v reálné krajině či v krajině našich životů, potřebujeme nikoli nástroje obnažené ze své funkce, nýbrž nástroje více či méně spolehlivě funkční. Jsme-li desautomatizováni ztrátou rutinní orientace, stěží potřebujeme takový nástroj, který by učinil naši situaci ještě více nesamozřejmou. Upřímně, kdo z nás sahá ve chvílích percepční, emocionální, kognitivní či existenciální dezorientace po náročných uměleckých dílech, jejichž příklady Noé uvádí. Většinou se soustředí na velmi současná, výtvarná umělecká díla. Jinými slovy řečeno, za adekvátní odpověď na ztrátu orientace lze stěží považovat umocnění tohoto stavu díky dalšímu impulzu nabourávajícímu běžné porozumění naší zkušenosti. Zapomeneme-li však na chvíli na analogii mezi uměním a mapami a podržíme-li si zároveň pojetí umění, co by vytváření podivných nástrojů v představeném slova smyslu, vyvstává další otázka. Na jakou potřebu, popřípadě reálně pociťovanou úzkost, jak říkal Noé, taková činnost vlastně reaguje? Co je jejím hnacím motorem? A dále máme skutečně tvrdit, že kdykoliv, kdy dojde k takovémuto obnažení povahy nástroje,
a jemu odpovídající organizované činnosti, ať už z jakýchkoliv důvodů, dokonce i nezáměrně, tak skutečně ve všech těchto případech vzniká nové umělecké dílo. Co se vlastně děje v tom nespočtu momentů, v níž je samozřejmá povaha našich činností učiněna nesamozřejmou a tím nahlédnuta, či dokonce transformována skrze humor, vtip, nahodilé uvědomění si jedinečnosti místa, které se vlastně na určitý čas stalo mým domovem, čím se v dobrém i zlém obalilo slupkou samozřejmosti. Mám zde co dočinění s uměním, s uměleckou činností, nebo se jedná o jakési protoumění? Pokud ano, potom ve velmi širokém slova smyslu, v mnohem širším, než který nabízí nového model divných nástrojů. Ukazuje se tedy, že onomu ztrácení se v krajině navyklých činností je třeba rozumět jiným způsobem, než jaký sugeruje analogie s mapami. Z některých nového vyjádření se zdá, že si je tohoto faktu vědom, o to ale více zarážející je právě jeho volba této centrální metafory jeho knihy. Prostoupení technologiemi, které vytváříme pro udržení i rozvíjení našeho života, jsme náchylní, píše Noé, k tomu, ztrácet sami sebe v komplexních vzorcích uspořádání, které tvoří naše životy. Těmto momentům ztrácení se je třeba rozumět jako ztrátě vědomé, pozorné, chcete-li živé participace na zkušenosti našeho prostředí. Jako odtržení osobnosti od činností, které člověk vykonává, či lépe řečeno od činností, které sice probíhají za jeho účasti, kterou ovšem nelze nazvat živou, vědomou zkušeností. Jde o ztrátu vlastní osobnosti v odosobněném, zautomatizovaném výkonu naučených činností. Jestliže máme ale onomu ztrácení se v krajině navyklých činností rozumět jako ztrátě vlastní osobnosti při výkonu zautomatizovaných činností, pak nám pro překonání tohoto stavu umění chápané jako návod, manuál či mapa nepomohou. Pro odhalení smyslu dané činnosti z hlediska celku osobnosti aktéra nám bude takový nástroj k ničemu. Mapy či návody by nám na nejvýše mohly pomoci uvést nepravidelně od standardu se odchylujícím způsobem prováděnou činnost zpátky do vytyčených kolejí, nikoli tematizovat povahu a smysl směřování kolejí samých. O důvodech volby ústřední analogie nového knihy lze jen spekulovat. Nicméně na závěr našeho příspěvku nabízíme jednu hypotézu o této motivaci. Domníváme se, že Noého úvahu vedla ambice, kterou pozoroval u současných verzí naturalismu v estetice. Především angloamerická estetika se v posledních dvou desetiletích stále více otevírá inspiraci ze strany přírodních věd, přičemž nejvýznamnější proudy této tendence představují tzv. Neuroestetika a evoluční estetika. Tedy v případě neuroestetiky se jedná o interpretaci estetických jevů na základě výsledků zkoumání procesů probíhajících v centrální nervové soustavě člověka při kognitivních operacích vyššího řádu. V případě evoluční estetiky se jedná o propojení evoluční teorie s otázkou po původu a funkci umění v životě člověka, po současné funkci. Přitažlivost naturalistických teorií spočívá v příslibu jednoduché a definitivní odpovědi na složitou a úctyhodně starou otázku, co je to umění. Otázka by nebyla tak složitá a zároveň jednoduchost nabízené odpovědi tak přitažlivá, pokud by účel tvorby a vnímání uměleckých děl nebyl jedním z nejtrvalejších problémů filozofie umění. Koho by nelákalo jednou provždy ukončit spletitou a rozporupnou linii spekulací, v níž do sebe naráží takové pojmy jako nápodoba, exprese, kreativita, forma a obsah, ukončit ji tím, že nalezneme jednoduché a konečné vysvětlení. Odpověď, kterou slibuje neuroestetika či evoluční estetika poskytnout, by ale byla zcela banální a nezajímavá, pokud by otázka účel umění nezůstávala navzdory všeobecné shodě o důležitosti a prospěšnosti uměleckých děl do té míry záhadná, že v některých vypětějších formulacích vedla až k popření jakékoliv účelnosti a užitečnosti tohoto druhu lidské produkce. Máme zde tedy výtvory, které jsou na jednu stranu pokládány přímo za vzor záměrné tvorby a hodnoty,
U nichž ale na druhou stranu není jasné, k čemu vlastně slouží, jaký je jejich význam, jakou roli hrají v našich životech. Noé se sice s dogmatickými verzemi naturalismu, dogmatický naturalismus, to je jeho výraz, míní jim tedy neuroestetiku a evoluční estetiku, tak Noé se s těmito verzemi naturalismu ve své knize velmi kriticky vyrovnává. Nicméně jim navrhované řešení s nimi sdílí ambici poskytnout elegantní, protože jednoduché vysvětlení záhady zvláštní instrumentality, účelnosti umění. Vysvětlení, které bude bez zbytečné metafyzické zátěže vycházet z naší zkušenosti tohoto světa, které bude oproštěno od neprokazatelné filozofické spekulace a které bude v souladu s fakty, které nám přináší nejaktuálnější vědecké poznání. Jak jsme se pokusili ukázat, řešení nemůže být tak úplně jednoduché. Analogie s mapami se nachází buď v rozporu s povahou naší zkušenosti s uměleckými díly. Je absurdní si představovat, že zkušenost s uměním poskytne pomoc při vykolejení z navyklých činností. A nebo odvrhneme-li tuto analogii a budeme klást důraz na pojetí uměleckých děl jako divných nástrojů, které nás desautomatizují. Pak zase ztrácíme jednoduchou přímočarou odpověď na otázku, jaká potřeba nás pohání ke zkušenosti s uměním. To znamená, ztrácíme jednoduchou odpověď na otázku, co je účel umění. Děkujeme za pozornost.